Hradecká pevnost měla smysl měla smysl, protože je potřeba si uvědomit, že Hradec Králové byl na pomezí. Na sever od Hradce Králové nedaleko bylo Slezko a tehdejší Rakouská říše byla rozsáhlá, takže my jsme byli vlastně okraj, možná bychom mohli říct i určité jako pohraničí a ve spojení s dalšími pevnostmi, například pevnost Ples, později přemenovaná na Josefov vlastně tvořili takovou hráz, hráz proti vnějšímu nepříteli. V době, kdy ta pevnost byla budována, tak byla, patřila ke špičce toho pevnostního stavitelství a tehda odpovídala způsobu, způsobu jako boje, způsobu vedení boje. Až později časem, kdy válečné konflikty probíhaly jiným způsobem, což je třeba případ roku 1866, kdy se bojovalo mimo, mimo pevnosti, kdy armáda už měla takové prostředky, že byla schopna se přesunovat nejenom po cestách, po těch hlavních cestách, ale i průchodem terénem, rozvinula se palební síla děl, tak postupně jako ztrácela svůj, svůj, svůj jako význam. Takže nemůžeme hovořit, že skutečnost, že se o pevnost nikdy nebojovalo, znamená, že neměla žádný význam. Právě proto, že se o ní i nebojovalo, tak tu svoji funkci splnila Prostě nepřítel Potenciální nepřítel se raději do toho konfliktu nepustil. Někdo by to mohl označit jako spekulaci, ale může to být jeden z významů této pevnosti. Nalezáme se. U pozůstatku opevňovacího objektu, takzvané Pajkovy flošny, je to opevňovací objekt, který byl umístěn uprostřed kotliny, která se v případě nebezpečí zatápěla. Ten objekt byl na druhé straně připojen po hrázi vlastně k pevnosti. Úloha tohoto objektu bylo zajišťovat ochranu předsunuté poloze vlastně před tím hlavním e, opevněním. V Hradci Králové byly tři, zachovaly se nám pouze dvě nebo jejich zbytky se nám zachovaly. E, původně e, v této části, co stojíme, byl ještě příkop a vál, tak, aby e, ta stavba, kterou my vlastně vidíme, e, pro nepřítele byla skryta. Když on přicházel, tak v podstatě viděl jenom pouze val a nemohl úplně tušit, co se skrývá za tím valem. To je ostatně obecný princip barokních pevností, že nepřítel přichází, vidí první sled opevnění a ten následující je skryt za tím dalším. Pajkrová hološna pochopitelně neměla okna, pozorný Divák může spatřit na cihlném plášti zazděné střílny. Ta okna jsou potom z mírového využití. Když byla pevnost zrušena, tak zde se vyráběla piána, harmonia, hudební nástroje byla využívána prostě k jinému účelu.